Ježiš. Nejstarší mapa, nice. To ježiš. Doufám, že to bude něco dobrého. Let's go. Jdem na to. Prostě jsme vaj. OK, a to dává smysl. Postavíme weapon bench, nebo jak se to vezme, metal workshop, těsně vedle. Jak bych to chtěl zorganizovat? Bych chtěl postele. Postavíme tu. Tohle jedna postel, druhá postel. Možná třetí postel. Třeba campfire si tam půjde. To bylo dobré. Oh. Nože 13. OK. Problém. To je první problém. 13 stupňů. Já tam kni tohle. Kolik tohle máme? Si nic, to udělí páčidlo. Nemáme vůbec žádný matroš, to je špatné. No, takže se nám to nehodí, ale nehodí. Tak budu doufat, že to bude něco. 13 stupňů, tyjo. Bude hodně rychle. Vůbec nic není. Vůbec nic to není. Ještě nemoc, ne. Není vůbec dobré. Co tu je? Velké nic. To je v podstatě vše, co tu je. To je v podstatě všechno. Všechno. To je smutné. Máme aspoň na jednu postel. Ne. Prostě 4 bandaže, 4 léky, ale prostě jinak nic. To je hodně špatné. To je hodně špatné, no. Potřeba hodně komponentů. Hodně materiálu, hodně všeho obecně. Tam do toho. Potřebujeme hlavně komponenty. Komponenty a dřevo. Jídlo bych řekl, že máme. S ním ještě vydržíme. Jas, tu už máme i nějaké jídlo. Se vždy hodí. Ale ta hudba je prostě best. Tak, tohle odbarikáduji. OK. Vodu. Zeleninu, maso. Co je tohle? Co už je? Oh yes. Tak. OK. Tak. Materiálu už máme docela dost. Hlavně na pec. Taky máme. Je víc materiálu. Jo, přesně. Teď máme ještě dost času. Zkusíme podívat té zbraní dole. Ne dole. Tak tohle odhrabej. Už to skoro má ještě dost času. Jo, tak to zvládlo docela rychle. Ještě trochu. No, doufám, že backyard. Tam to je možné. Tohle možná.
Co tu máme? No nic. Zkusíme teda podívat sem. Utíkej. Jo, to bude, jo. Já. Pistol. Pistol si vezmu. Děkuji. A on přežije jeden bez... nebo... Tak. Jdem home. Co nebude to? Den 2. Nice. Už jsme přežili jeden den. Ale tohle nebyla určitě dobrá noc. Určitě to nebude ještě dobrých pár nocí. Nebude zrovna 3krát teplo. Tired. Tired. OK. Víš co? Jdi tu. Jo, ty vylepší tohle. První postav postel, prosím. Nevíš sem. To vylepší a ty postav krb. Pak budu přes sekerku, ať máme nějaké palivo. Postav tuhle věc. Jedna postel. Jo, tohle to nejde. Aha. To dáme asi... Asi sem bych to dal. Pak tu pořádně možná zatopíme. A by tak chtěl druhou postoj, když někdo večer v ní spát nebude, ale odpoledne jsou oba dva tired. Tak ty, teď. Udělej sekerku. Udělej sekerku. Jo, jinak vidíte on tu armodu. Je mod na to, že se to kraftí vícekrát. Třeba P90, pilovanou brokovnici. Tohle. Některé věci tu nemají ani název, je docela špatné. Prosím tě, udělej ještě druhou postel. Máme naposledy i na rádio. Jo, máme. Nice. Postel. Ne. Okay. 13 ještě nikdy nikoho nezabilo. Doufám. Kam dáme rádio? Tu? No, okay. Postav prosím tě. Máme dost. Tak. Rebelové, aby... Jo, prostě nakliďte přes hranice. Nakliďte přes hranice, zamřete. OK, bude zima. Bude zima. Není nic lepší než teplé víno. A prostě vojáci furt. A hudba. Vojáci furt prostě nechce, aby někdo chodil. Co můžu dělat? Velké nic? Velké nic. Nice. Velké nic. Skončíme ráno? Wait. Chopuj to všechno, ať můžeme lehce zatopit. Vlastně můžeme vysekat naše hezké obydlí, ať můžeme zatopit. By nám to nebylo taková zima. Zima se to 13 stupňů bez, nebo se jí obličej. Šest by prozatím mělo stačit, když zatopit. 6 by mělo být takzvaně dost. Pořádně zatopíme. 1, 2, 3, 4. 4 tam dáme. Jdeme na další den. Jo, 21. Nice. Takový je hold život. Oh, yes. Paní hoří. Ramen noodles. Boom.
děkuji. A proč? Pěkný to. Bráš. Věříme v tebe. Tak, let's see. Pořád to tu hoří a to nevadí. To nějak přežiješ. To nějak tu únavu. Než to vyšlo. No taky vyjde. No taky proč ne? Když se hodí. A teď... Oh. Okay. Elektrická části se vždycky hodí a to... je asi vše. Něco tohle bude. V to věřím. Věřím v to. Přesně to bude. Jo. Skavenžní to. Ukaž mi, oč tu běží. Dřevo. A jo, vezmem. Tak a teď běž do exit. Běž exit. Utíkej. Utíkej o tam tuč. Dáš. Tenhle má hodně space, ale je prostě pomalej, protože si zlomil nohu a pořád je nějaká taková, víte. Taková pořádně neprotáhnutá. S7 na carrying space, to je hodně. 17 nositelného místa. To je to hodně. Den 3. Vy se, napadl nás někdo, stop, no, už to vidím, úplně to vidím. Úplně to vidím. Dívejte, kolik jsem to přines, úplně to vidím, úplně nás někdo napadl. Nebo ne. Verity Red. Život. 19 stupňů, to je furt good. Furt nález guta. Co ještě? No postel máme jídlo. Máme plechovek 4. OK. Tohle, jo. Běž se najít, když tam zrovna teď nikdo není. Se běž najíst. By dobré být. Jenom jedno radio, máme knížky. Čtení, nepomůže zapomenout o horory války. A být tady je lepší než žít v kompletní ruině. A máme tu díry ve zdách, bez těch musíme být furt na stráži.